ještě než skončila liga a bojovali jsme tak nějak o to druhé místo, tak jsem si dal tapetu jako Ligy mistrů. A to je prostě můj asi jako největší cíl, jako dostat se do té Ligy mistrů, no. Je slepičí a mlázová polévka. Zvedne ruku do slepičí. Stávej! Ještě to mě, běž za ním, běž za ním! Totální sezon. Nacházíme se vlastně na hlavním stadionu v Havlíčkově Brodě. Já mám na tady ten stadion obrovské vzpomínky, protože tady jsem vyrůstal a vlastně od mala až doteď sem chodím strašně rád, protože mi to připomíná jak moje mládí, tak moje začátky ve fotbale. Tak můj taťka vlastně miluje fotbal a on sám sice nebyl hráč, ale byl golman. A takže byla jednoznačná volba, vlastně moje mamka byla taky sportovkyně, byla házenkářka, tam jsem taky začínal, ale fotbal to samozřejmě převládal. Můj první trenér byl vlastně taťka a já si myslím, že to je skvělý tak v těch začátcích, protože on tomu týmu dává všechno a i díky tomu, že tam má vlastně svýho syna. A co si pamatuju, tak jsme měli úžasný ročník, že jsme toho spoustu vyhráli, spoustu turnajů. A takže jsem hrozně rád, že vlastně do mých deseti byl můj trenér taťka, že vlastně každým ročníkem šel i se mnou. My jsme měli skvělou partu a dal jsem docela i dost gólů, takže snad ta protekce tam nebyla. Já jsem jezdil vlastně na kempy, jak mnoho lidí jezdí vlastně na tábory, tak já jsem vždycky chtěl s partou kluků třeba 3-4 hráči, tak jsme jezdili na fotbalové kempy. A tam se mě vyhlídil slavistický trenér, který mě vzal na zkoušku a s rodinou jsme to vlastně promýšleli, jestli jo nebo ne, protože to bylo hodně náročný a nakonec jsme zvolili dobře. Vozili mě, jak jsme se pravidelně, tak to bylo třeba 4-5 týdně, tak se to střídalo. Vlastně byl tam hlavně můj taťka, moje mamka, který se vlastně točili práce, aby jim to vyšlo, že taky museli tam mít, měli super šéfy, že je puštěli. A k tomu se připojoval děda, který mě taky vozil, takže tady to byla vlastně trojice, která byla se mnou v Praze každý druhý den. Tady to je škola, kam jsem chodil, je to fotbalová škola, jsou tam fotbalové třídy, takže věřím, že, nebo co jsem slyšel, tak si ode mě i vyžádali drezy, tak jsem jim tam věnoval a věřím, že i pro mnoho hráčů to je taková motivace. Já mám jenom pozitivní úspěchy z té školy, co si tak pamatuju. Všichni mi vyšli vlastně stříc. Tak tady to je vlastně zahrada, kde jsem toho stával strašně moc. Tak o to víc si cením, že se můžu přivést tady ten pohár. A vlastně celá rodina, že se s ním může i vyfotit a je to zásluha vlastně celé rodiny. Vlastně já tady ten pokoj už nemám jako pokoj pro vlastně sebe, ale mám to takový svý muzeum. A vždycky si užívám, když se můžu přijet. A vlastně tady ten celý pokoj si stavím z toho, co mám rád a z toho, co vlastně jsem mi dokázal. Trofej je vlastně týmový, co jsme vlastně s taťkou i vyhráli, on byl trenér. Tak vlastně záručku Brod. Na stěně jsou všechny drezy, vlastně od mala. Vlastně, co jsme vyhráli mistra ligy v žácích, vlastně divizi až po vlastně 19. juniorku. A vlastně v každém týmu, co jsem buď hrál, jako Žižkov, Liberec, anebo co jsme něco dokázali se Slaví. Pak když půjdu dál, tak jsou největší úspěchy vlastně tady nahoře. A to je letošní sezóna. To je vlastně tady individuální ocenění. A tady vlastně mám balon ze triku. Tak ten si hrozně cením. A proti Baníku. Proti Baníku.
A tady mám vlastně už spíš individuální, jsou tam i nějaký týmový, ale je tu vlastně odmala jako nejlepší střelci, nějaký hráči, vlastně to bylo hodně za Havlíčkův Brod, za tu Slávy, to bylo už víc zřídka, za ten Brod to bylo hodně často. A vlastně už jsem si sem dal vlastně i, tady mám vlastně z minulého roku, jak ligu, tak MOL Cup. A vlastně už jsem si tam dal i letošní medaile vlastně z mistra ligy a z MOL Cupu, takže ten double. Já tady to hodně si scháním, protože si to straduju. Teď jak jsem byl vlastně posten, že jsem byl kapitán na posledním zápase se Spartou, tak jsem si vzal pásku. Vlastně, když jsme oslavili titul, hodně si to, samozřejmě některé věci si nepamatuju, tak si to takhle píšu zezadu. A ať si to pak vlastně za pár let na všechno vzpomenu. Tady mám vlastně taky kopačky z hat-tricku. A můj první ligový gól, vlastně proti Jihlavě. A tady to má spíš takovou srandu, v čem jsem ještě v dorostu hrával. Já tady mám všude Arsenal, protože vlastně odmala ho miluju a je to vlastně i ta největší motivace, kam se vlastně hráči můžou dostat. A to byly všechny stupenky ještě vlastně, co se týče Slávy, že tady je Steaubukovi, tady je Slávy Arsenal. Tady vlastně jsou hodně zápasů s Ajaxem Amsterdam, takže to jsem byl vlastně fanoušek. A tady jsou pak další všechno vlastně, co jsem hrál s českou reprezentací, všechny ty si schraňu. Tak si tady vyvěšu šály a tady vlastně 2728, to jsem byl taky fanoušek, tady to je taky starší ještě a už jsem si vyvěsil i tu novou vlastně, když jsme došli do čtvrtfinále s Chelsea. A tady schraňu kopačky, ty vlastně se snažím rozdávat klukům tady v Brodě hlavně, že ty mají z toho největší radost. Vlastně většinou, když z nich dohraju, tak hnedka to míří sem. Tady mám plno individuálních nebo hodně i týmových, spíš týmových medailí. Tak jsem si to tady takhle rozvěsil, že mi to přišlo takový hezký na to okno. Ty ligový a pohárový jsem tam dát nemám, protože bych se bál zase, aby nespadly. Na poslední řadě tady mám vlastně rodinu, to je skoro mimo fotbal. Takže to jsou vlastně všechny akce, nebo ne všechny, co jsem jako si tak vždycky postahoval. Tak tady mám ty nejbližší, jak kamarády, tak rodinu. A taky, jak to není jenom ten fotbal, že ta rodina je přece jenom důležitější, tak vlastně tady máme krásnou fotku už jako malý. A pak to stupňuje, takže tu tady mám a tu beru vlastně pořád nejvíc. Můj největší cíl, co už tady mám odmala, takže jsem třeba teď hrál proti Giroudovi, kterýho tady mám na stěně. To vlastně byl jsem s nimi na dopinku, že jsem s ním povídal, tak to bylo vlastně něco úžasného, skvělý pocit. A když vlastně cítím, jak i ty kluci slavistický nebo i od vlastně reprezentace cítím od nich důvěru, nebo že mě mají rádi, nebo že by si mě třeba takhle vyvěsili, tak to zase dobíjí ta motivace vlastně, proč to děláme. A já si vzpomínám na ty léta, jak jsem chodil za všema, jestli můžu pro fotku, a tak proto jsem na všechny, co to vlastně přijdou za mnou, vždycky ochotnej vlastně, protože vím, že pro ty kluky je to nejvíc a je to daleko víc, než že to je spojený s tím sportem, takže vlastně je to pro ně strašný zážitek. Já děkuju všem, co přišli, vlastně vidím tady tu podporu, všichni, doufám, že většina slavisti a teda děkuju ještě jednou, takže i pro mě je to velký dárek, že tady před váma můžu být a že jste všichni přišli.
on je takovej tichej. Tichej je fakt pohodovej kluk a myslím si, že teď konek týma výkonem se ještě zvednul, že i to sebevědomí, takže už je víc cítit v té kabině a i slyšet a myslím si, že taky jeden z těch lídrů. Každý to viděl teď jak na hřišti, tak já si myslím, že i v té kabině se rozkoukal a je úplně jiný člověk vlastně, než když jsem sem přišel před těma třeba půl rokama, že je vidět, jak prostě hrozně vyrost. My jsme tenkrát Suka přivedli na Viktorku Žižkov na hostování, nebo respektive nám byl nadělený na hostování, protože on vlastně začínal s náma trénovat v zimní přípravě, myslím, že to byla sezóna 2014-2015, takže zima 2015 s tím, že předtím neuspěl na dvou zkouškách ve druholigových klubech, kde ho vrátili jako slepýho koně, prostě, který nemůže v životě hrát velký fotbal. My jsme si ho tam vzali. Po týdnu tréninku jsme ten názor měli taky stejný, ale přišel za náma Ivan Horník, který ho v tu chvíli, bych řekl, i zachránil, který řekl, kluci, neblbněte, prostě je zadarmo, zkuste to s ním, tak my jsme to s ním zkusili a dneska je to nejlepší hráč České republiky, dneska je to hráč pro evropský trh, hráč, který určitě bude jednou kapitán České reprezentace a máme z toho obrovskou radost, protože my už vlastně jsme 5 let pohromadě s ním a to vzájemné propojení tam je, my si obrovsky vážíme jeho, tu cestu, kterou on ušel a myslím si, že i od něj směrem k nám je tam velký respekt a velký uznání, kam se on dostal. Když jsme přišli, tak jsem měl takový přání, že jsem mi říkal, že aby jsme byli úspěšní, aby Slávy byla úspěšná, tak musí být jeden tým, to je jasný, ale že to není o jednom úspěchu, ale že to je o dlouhodobý práci, o dlouhé věci, aby jsme dokázali třeba vytvořit nějakou generaci, která bude strašně moc úspěšná, že jo. Že je to o nich, oni musí být taková vlčí smečka, nebo všichni musíme být v fulzovkách vlastně taková vlčí smečka, který budou vlastně ctít ty zákony té smečky a musí to tak cítit. Tam troufnu si říct, že dneska momentálně to tak je. Ono to nemusí trvat většině, protože je to hrozně křehký. Musím říct, že už při tom prvním půl roku, tak jak jsem to takhle poznával, vnímal tady tu situaci, jak to všechno je. To na mě dýchlo, ta atmosféra, prostě ty lidi, jak bojují za ten tým. Celkově jsme hráli, de facto jsme hráli pořád doma, i když jsme hráli venku, tak ty lidi nás pohnali, podporovali, jezdili za náma v obrovském množství. A pochopil jsem, že jsem ve velkém týmu a no, právoplatně to dokazují lidi, co tady jsou. Že prostě si to musím vážit a odvádět maximum a musím říct nejenom mě, ale celý mý rodině to přirostlo tady k srdci, strašně to oblíbili a rádi sem chodí a užívají si to jako já. Cítíte tu euforii a to absolutní štěstí jakoby těch lidí a to jsou zase ty další věci, jak jsme se o tom bavili, vlastně v Ostravě přijdem ke kotli, tam je x lidí, kteří vlastně jako brečí štěstím. Já už jsem o tom mluvil, že to je vlastně to nejvíc, co vám to dá, to nejsou to prostředky, které my za to dostáváme, nebo to, že tady teďka sedím, nebo to, že přibíráme ceny, to je jako hezký, to k tomu prostě patří, ale ty pocity a ty emoce jsou prostě nejvíce a to, když vidíte, že rozdáváte ty pozitivní emoce, že máte tu možnost být součástí něčeho, co lidem dává lepší dny v těch jako těžkých a složitých chvílích, které ten život přináší na všech úrovních a vy máte tu možnost vidět ty lidi jako v tu chvíli prostě šťastný a mají na sobě červený bílej dres a nebo triko prostě a tak dále, jsou šťastný a jsou šťastní, že to můžou prožít, tak to je to vlastně úplně to nejvíc, co můžete zažít a, no a to jsou ty věci, na které si myslím, že všichni budeme celý život vzpomínat. I have some love relationship with Slavia because they make me legend, they make me bigger. I don't know how to say it, but the respect for this club is too much for me. Totální na to sedí, protože v podstatě, když si to promítnu, že ty titul double, ta Evropa k tomu, myslím, jestli se nepletu, vlastně bodový rekord, ať už díky té nadstavbě bodovej, anebo v té základní části, nejvíc nastřílených gólů, takže asi totální ze vším všudy, protože bude samozřejmě těžké to zopakovat, ale těch vlastně furt se něco dělo, každý ten se něco dělo, každý ten se o něco hrálo, o ty milníky a
A to si myslím, že nikdo tady těm klukům prostě nebo těm lidem prostě neodpářil. V tomhle kolektivu, prostě, který tady teďkon máme, tak se pracuje skvěle, bereme všechno s humorem a prostě ta práce nás baví a znovu opakuju, to je ten výsledek, který prostě a to úsilí, který proto všichni dělali a dávali do toho všechno, tak teďkon prostě se radujeme z takových úspěchů, který teďkon máme. Slávy před 4 lety hrála 30 zápasů nebo 32, 33 za sezónu, dneska hraje 55 a tady strašně lidí na stadionu, který se o to všechno starají, jo, výjezdy, managementy, marketingy, akce a tak dál, a taky na to nejsou nachystané. Já jsem přicházel, nebo jsme přicházeli do Slávy, tak tady byl třeba jeden fyzioterapeut v tu chvíli prostě nebo vlastně s Berdžím, potom přišel Berdž jako druhej, těsně před náma, ale Slávě to udělala s jedním fyzioterapeutem, který se staral o 25 hráčů, což je jako nemyslitelný, jestli to někdo dá do hlavy, že jeden člověk se má postarat o 22, 24, jak to prostě nejde. Ty kluci jsou 3 naštěstí, ještě si myslím, že by mohl být někdo navíc, a to samý je v tom klubu. A myslím, že všichni jsou vyčerpaný, dneska šťastní, zaplať pámbu, a prostě všichni se to učíme. Všichni se to učíme a doufáme, že tam co nejdůle v tom vydržíme, ale znova říkám, je tam zatím strašně moc lidí, kteří nejsou vidět a kteří padají na hubu, když to tak prostě musím říct, ale vždycky všechno funguje a vždycky je to tak, jak by to mělo být v rámci prostě těch možností, takže já bych tomu ještě přidal ty lidi, kteří se tady pohybují různě na chodbách, je strašně moc a je nemůžu jmenovat. Od trávníkářů počínaje až po lidi v kancelářích prostě nahoře, a myslím si, že to nikdo nedělá jako práci jako takovou, že to je práce, ale že to je určitý poslání, který nám předali ty lidi, kteří byli před náma, ať to byli hráči, ať to byli od Manena počínaje přes Bicana, přes Frantu Cipra, přes spoustu lidí, je to strašně dlouhý, nemůžu tady prostě všechny jmenovat. Jo, tak je to pravda, že za tím týmem je, řeknu, spousty práce od strašně moc lidí. Já když jsem hrál, tak jsem si nikdy neuvědomoval vůbec, jak ten klub funguje, a protože mě zajímal jenom můj výkon nebo výkon týmu, a vlastně teď to vidím všechno z té druhé stránky a opravdu těch lidí, kteří se podíleli na tomhle úspěchu, je strašně moc a řeknu, že tenhle rok byl opravdu hodně náročný. Slávia má za sebou totální sezónu. Sezónu, na kterou budeme všichni vzpomínat po generace. Sezónu, na které se podíleli hráči, trenéři, fanoušci, management a zaměstnanci. Sezónu, za kterou se sluší všem obrovsky poděkovat. Tak tedy, hoši, děkujem. Nemáte dost? Prosím vás, trochu víc. Cítíte, že už tak totální a historická sezóna může mít ještě další vrchol? Barcelona, Borussia Dortmund, Inter and Tak se pohodlně usaďte, protože nezapomenutelná jízda pokračuje. Vzhůru do Kluže, vzhůru do boje o Ligu mistrů. Ten soufal, chápeš to, jak může hrát soufal, chápeš to, jak je šílený. To nechápe nikdo, ty vole. Šílený, abych ho prodal zpátky do Liberce. My si docela notujeme na té lajně, kámo. Jednou si skočil, už jsme vyhráli 3-0. Jo, já jsem si říkal, já se obětuju pro tým, když budeme vyhrát. Jsi hodnej. V suchým triku, vidíš to? Jsi fakt týmový. Teď zase budu hrát, uvidíme, no. Bude zase trápeníčko, no. A nevadí, zvládnem to. Co ještě může změnit, to se stává, kámo. Jo, to se pravda. To nemůže. Luky nepostoupíme? Jo. Určitě. Fakt, jsem tu trénoval, tyka, dám gola hlavu. Udry, zase. Skvělý, jo. Super. Já prosím vás, kam. Až na to budete takhle koukat, tak Coufal je nejlepší, prosím vás, Coufal, jo. Nejlepší pravý back, vole, v lize, vole. Nejlepší, vole, v Německu, jo. No ne, ale protože měl štěstí, kámo, že tě přesunuli doleva. Jo, to je vlastně pravda. Já bych chtěl...
Já bych chtěl ještě říct, že bych toho cufal jako pro dolu, to Německo. Jo. Nešla by tomu poštěstí. Počkej, jak do Německa, do Anglie. Nešla by tomu poštěstí a puste ho. Kluci jste fakt hodně. Vím, že jsem hezký, já. Já vím, jako. Tady je náš Brad Pitt. Brad Pitt. Brad Pitt. Ten nech toho. Chtěl bych být jako Nikolaj Stanču. Být jednou jako on je můj sen. Nemusel bych o prachy prosit mamču. Být tak skvělým hráčem a skvělým člověkem. Jak zpívá Vladimír Coufal, každý by před soubojem o Ligu mistrů chtěl být jako Nikolaj Stanču. Nikdo nezná soupeře lépe než on. Vždyť hodinu cesty od města se narodil a většinu hráčů zná z národního týmu. Takže moc dobře ví, jak těžký protivník Slavii čeká. Tým, který v předkolech Ligy mistrů dokázal postupně vyřadit Astanu, Maccabi Tel Aviv i skotský Celtic Glasgow. I know they are very strong team. They last 2 years in Romanian league they win the title. No, cíl je tady prostě uhrát co nejlepší výsledek, samozřejmě skórovat a odvést si co prostě nejlepší možný výsledek do té odvety. For me they are very dangerous and very good team. Slávě udělal všechno pro to, aby jsme tady měli veškerý servis, co se týče jako kuchaře, máme vlastního, máme autobus vlastní, aby se nic nepocenilo. Niko, crossbar. Dej crossbar a udělám 10 kliků. O co? O 10 kliků. To je kliků. 10 kliků, jo. Push-ups. Push-ups, crossbar. Musíte být debro, ty vole. Nebylo. Kudy, crossbar, no? Tak ty vole, chudí, chyťte taky, já ty chudí krospár. Hele, nech to, nech to taky. Jo, že ani jeden jste neměli. Jasný. Tři, čtyři. Jo, vole, no to jakou máš formu, vole, jsi drzej. Formu? Jsem byl zraněnej. Jsem bez formy. Já jsem okrovný. Čiže se hraje 10. Sejhákovi. Přehodím. Ty bravo! Dobře, teď já, hele. Ajajajaj. Hoši! Tam měl jít rovnou, jít rovnou. Takže tohle je levá arma. Jedna, dva, tři, dva. Hoši, teď. Čtyři, pět. Jasný. Byl jedna, dva, tři, čtyři. Baka, baka, ušu. Pojď se, já jdu! Pojď se, nehraj na to. 15, koto, koto, koto! Sedu, osu, Sí, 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 sí,
Vítejče! Vítejče! Rekord, vole! A já fakt nevím, kolik bylo, fakt nevím. Kámo, vole, mě znáš do píči, já to celou dobu počítám. Když nejsem v bagu, tak počítám. A vím, kolik bylo, ty vole. Vím to prostě. Až byla přerušená hra, bylo 35, a ty si začal říkat 33, a já ti říkám, děláš si prdel. A 40 vteřin jsem udržel nervy. A po... Pojď, pořád na stojáka, houštěho. Bodo, ty jsi největší žebrota. Řeknu tu situaci. Ty si zpracuješ balón. A normálně si on zpracuješ tak, že ho nikomu neadresuješ, dáš si to před sebe, odskočíš a čekáš, kdo ho zahra a koukáš okolo sebe. A pak chceš, aby šel trenér do baga. Konec hlášení. Lidi, až tohleto uvidíte, toho plešatýho borce, tak neuvěříte, co koho tady máme, vole. Blázna, blázna. My si to musíme vybojovat prostě svojí hrou, tak jak jsme zvyklí, jestli to jsou Budějovice, jestli je to Sparta, Plzeň, Sevilla prostě a tak dále, nebo dneska je to Kluž, prostě neustupujte z té svojí hry, to znamená to přijdejte všechno, na co jsme zvyklí, relativně je to rozestaví 4-2-3-1, jejich, na kterým jsme zvyklí a tak dále, a tak dále. To znamená presovat, napadat, nebát se rozehrávat, protože máme tu výhodu toho domácího, nebo respektive venkovního zápasu, to znamená, či víc bylo tady padne tím líp v tom zápase, prostě obehrávat, odskakovat, jo, dělat věci stejně, jako děláte třeba v Budějovicích, prostě dojít si pro ten balón, jít, využít tu hloubku, prostě toho ještě nenechat toho hráče, ať to bude gadži, kudy, kolik, prostě kdokoliv. Suku, jo, když vyhrajete, losemte si tu stranu, aby potom druhý polečas oni útočili na tu prázdnou stranu, kde není ta tribuna. Takže to je kosu. Jo, tak už všechno. Thank you.
nemůžou to zvládnout, nemůžou to zvládnout oči. Když najednou budete zavřížený a budete to mít plný brýle, tak si představte, jak je jim, vole, ty jsou píči, píči vám říkám. Nikdo nemá takovou kondici jako vy. Vyhráli jste titul, aby jste mohli hrát tenhle zápas, tak je kurva. Slávisté chtějí po 12 letech otevřít zlatou skřínku. Na volej, který proletne až do brány, je to gól! Slavia vede 1-0. A je tady závěr prvního poločasu. Slávisté zatím vedou nad týmem Čefere Kluž 1-0. Prosadil se Lukáš Masopust a je potřeba říci, že Slávisté zatím až na výjimky hrají velice dobře. Bylo míč, Rondon, jeho klička, Rondon! Rondon před brankou si hledá prostor obrany, ale tady je připravený Kolář. Slavisté pohlídali malé vápno, ale není všechno, konec ještě pár. Má obrany obrovskou šanci na vyrovnání, ale Kolář je proti, ještě dorážka Deaka. Slávisté drží nulu. Před 19 lety, kdy si Slavia přivezla 1-0 z Doněcku, nedopadlo to dobře, ale teď i vzhledem k tomu, co jsme viděli v 90 minutách, je Slavia určitě favoritem na to, aby prošla dál, odevzdala dobrý výkon, podpořený skvělým brankářem a vítězí 1-0. Kámo, první chycená penalta v životě. První penalta ve své kariéře. První chycená. Ta branka v Kluži, byl to vlastně nacvičený signál, který jsme cvičili už 2 dny před zápasem. Museli jsme to natrénovat vlastně ještě tady v Česku, než jsme odletěli do Rumunska, protože tam už byl jen otevřený trénink, nebo aby to nikdo neviděl. Takže jsme to trénovali tady na našem tréninkovém hřišti a byli jsme domluveni, že to vlastně Niko bude kopat na mě.
a já jsem to vůbec netrefoval, kluci ze mě dělali srandu, abych tam už nechodil a podobně. Ale musím říct, že jsem si na to věřil a když na to přišlo v zápase, byli jsme domluvení, že to zahrajeme jako první roh, tady ten signál. A když na to přišlo, tak jsem si, musím říct, že jsem si na to věřil. Bavili jsme se o tom s Tomášem Součkem vlastně a on říkal, jestli nebude lepší to trefit placírou, protože já jsem toho tréninku zkoušel spíš ráno na artem. A on mě říkal, jestli by to nebylo lepší trefit placírou, že je to přesně přesnější. No. Takže jsem dal na jeho radu a vyšlo to. Jo, to je od toho Drákoli přesně. Koláč, to žádný nemám kam. Po návratu do Prahy Slávisty čekala spousta práce. Porazit doma Bohemku 4-0 a už se opět soustředit na jeden z nejdůležitějších zápasů posledních let. Výhra 1-0 ze hřiště Kluže přinesla před odvetou velkou naději, ale zároveň obrovský tlak. A proto se nesmí nic podcenit. Připravit novou podobu šatny, strávit hodiny u videorozboru. Samozřejmě je také potřeba naladit atmosféru v kabině i zábavou. Pojďte se podívat, jak to v kabině před zápasem roku vypadá. Říká, to mi to nedal, ten to zařízení mi to nedalo. Já musím teď tam brzo ráno stát. Říká, když tady jdeme po 4. A víš, co, víš jeho tátě král? To byl nějaký princ, vole. On to má pod poštářem, kámo. On je jak do cesta do Ameriky, tak je do cesty do Česka. Oši, vypálí! Krális? Máš tady... Došli ti data asi. Já jsem ti půjčoval na ty, na data jsem ti půjčoval. Ne, dvojku tady máš. Nech to, dvojku. A za co dvojku? Za ty data, já jsem ti půjčoval. Nech toho. Máš tu baseballku, jako. No, jestli to nenoseš, že tam vole, tak máš to tady? Nemám to tady. Kolik vozíš u sebe peněz? Já nemám cash, já mám... Dneska se platí kávě. Mám 15 let u sebe. 13 let. Nemálo. Ne, zítra ti to nenesu. Ten třetí díl se ti nepovedl, máš tady talíř. Talíř? Tak to s Petrem na půl, to je 5 kilo. Co vám nepovedlo, že jo? Takže 5 se doneseš tohle zítra. Ale máš, tak můžu dělat? Miku! Pak si vem med. Hovno, vole! Hej, do Hany. Do Hany? To mi jde, no? Ne? Proč? Že jsi dobrý kluk. Si můžeme jít, jo? Si, kámo, bracho. Jeden je z lesa, jeden je, vole, světlo je z louky. Jedna natáčí tady kolem medu, ne, kámo? Nenatáčí. Máš med kolem hubi tady. Rozdáváš med, houšťo, jo? Jo, jsem si nevěděl, že máš včely doma. Ne, to má fanda. Nebo to dej, jako se. Houšťo, my uletěli, včely. Ty čurák. Ibra, tohle prostě je penalta. To neexistuje, Joši. Říkáme ti to, Ibra, furt. Nehrajte těma rukama, to je katastrofa. To je, dívej se, jasná penalta. Jasná. Hele, jak ho držíš a zahodíš. Jasná. Bad decision, but we have to keep going, you know. Promiň, jenom Indro, in the our box is more dangerous. Jo, Gadži jde do souboje, Joši. Prohraje, jo, ale okamžitě prostě... v reakci a prostě vyřeší tu situaci. To zpátky, jo, Maso, ty si doma zůstal v kabině, ty vole, můžeme, jo.
prostě musíte, vole, prostě je to těžký soupeř, musí jít furt na špičkách, podívej se, to jsou prostě úplně jasně, jo, zareaguješ pozdě. A samozřejmě to tam sype hned, tohle kdyby prostě Koli nezareagoval, tak frér nám dává gol. On není rychlejší než ty, jo, takže ti pak neuteče. A kdyby si byl prostě jako ze středu, takhle na jeho úrovni a byl furt, odstoupil si od něj. No. A pak, když oni dávají tu předávku těch 20 metrů, tak když jsem jako před ním. No, když ho mi dá jakoby tak letělo, že jo? Ne, jako není, nebude stát. No samozřejmě jo, ale jenom se pojďme na to video, že ty stojíš už vždycky už na něj. Jo, jo. Už stojíš jako rovnou tady. Je to hodně auto, ne? Co? Hodně takhle, no. Tomu dělákovi, bo. Kovář, kde mám klíče? Já byl na terapii, vole. No, já ti dám terapii, vole. Já tě vyterapuju, vole. Já jsem v buňkách. Já nechám nic, ale. Už vrací, vole. Nesou! Ale já nic nemám, vole. Nekecej. Vybrazí hoziku, hej. Jo. A vyjdeš. Však ještě se rozdělujou prémie. On to já vím, kde. Jsi mi měl vedle sebe, ty vole, ty klíče. Svině. Nazdar. Nazdar. Čau. Škodňáku, klíče od auta potřebuju. Od mýho? Ne, od mýho. Ahoj. Čau. A ty počím, moje si chceš. Ale čau, asi se uvidíme i po tréninku. Co má za auto? No, má to služební. Já myslím, že to rozsvítí, jak tam bude. Ne, má bavoráčka, dobrý je to. No, tady je mazel. Přemo, pěkný auto, díky. A jede to. Ty dřeváci brankářský. Počkej, kde jsou tady? Přemo! Přemko! Díky! Nemá čas, jo? Ne, prej ne, prej nemá čas. A kde je? Je vzadu? U branky, tady. No dáme. Ale že mě nefotěj, vole, chápeš to? Fotěj vás, ty vole, do píči, ty vole. Já mám tuhle tu už budovanou, ty vole. Já měl jenom jednu na výběr. No a podívej, vole, dobrá, ne? A já mám tu...
Nosem, no, mám to tam nosem. Protože Peter se vyměnil, že bude hrát. Jasný, ale. Ale dám. A to je kabína, ale. Chtěl bych natočit vzkaz pro našeho sportovního ředitele, ať si vozečka hlídá záda, jo? Za to, co provedl, ať si hlídá záda, jo? Že tohle bude odvedat jako svině. Ok, to tam je. Hala. Opatrně, opatrně. Dělej. Nepoškrábej to. Dělej, vytáhni ty peněnku. Dívej, to sexy, co? Jo? Kudela, vole. Ondra. Co ty vole, co, kdo to tady škrtal, ty vole? Ty mi tady v tom děláš bordel, kurva, to je hrůza. Už to děláš. Tak to musíš dělat ale celý, Milo, děl. A jako vy, ty jsi tady od jednoho, vymáhá ty prachy. Tohle je dělám já, seš, vole. Hele, ty se, počkej, tady je mozek a jsou ruce. Přesně, vole, tady je hlava, vole. A ty máš ruce. Trenor Jindřich Trpišovský, Šižu Kotoruluj, Honza Zbořil. Tak, na začátek bych poprosil o vaše dotazy, poprosím přihlásit se a ptát se na mikrofon. Ale nějaký Ital, vole, v Prislávě s ním vypadla. Když hráli voli. Jo, no tak to jsem, vole, to je strašný, vole. No tak nám by nemi zastačila dneska. No tak jedna, tak kámo, to by bylo úplně OK, to bych, vole, vytahoval šupíky, ty vole. Tady sedíme k panu Božku. Vole, jsme v tom blízko, vole. A daleko zároveň, ty vole. Vyhraj. Dneska Boža na tebe nechá zapomenout. Nová legenda vznikne. Říkal mi to. Honza Zbořil. Nic víc bych si nepřál. Děláš, když piju, ty vole. Je to stejný, jak je to tady. To mám rád. Ale hlavně udržet se vysoko jako v té řadovce, jo, a v Škodňáka v Hořici, aby se to, on tady subí, a Škodňák prostě z obou stran a tě poslední. Or me, or Škodňák, or kudy, give the ball on the penalty, to the space. Čisto, ne? Prej, když si zahraje ze standou Prej, Prej, Barbara. Já říkám, když hraje standou, jak hraje 2 metry vedle, ne? Ale Prej má dvě kopíka, ty zahrávají. Já říkám, akorát jeden za 20 a druhý, jeden za 20 a druhý za darmo trahy. Ale asi standou, ne? Ty vole, standou! Kouře jsme, jsi Petr, říkám jsi Petr. Jde bude. Zapomeňte, že byl první zápas, zapomeňte, že byl nějaký výsledek. Soustřeďte se na tenhle ten zápas a hrajte ho jako vždycky, tak jak jsme zvyklí, že ho chceme vyhrát, jako jsme hráli s Bohemkou, se všema těma týma. Prostě dneska je zápas a dneska ho jdeme prostě vyhrát. Když ho vyhrajeme, tak postupujeme, vždycky tady potřebujeme každýho prostě to. Takhle to prostě berete, vypuste už to z hlavy, co bylo, jak bylo, jenom vám to zasere hlavu a to. Hrajte tak, jak jsme zvyklí, pressing, napadání, aktivní fotbal, zakládání, chodit si pro balon prostě a tak dále. To největší nebezpečí by bylo, kdyby jsme prostě s něčím kalkulovali a počítali, prostě furt něco počítali prostě v hlavě. Běžte vyhrát jako vždycky. Ten tým je dobrý a není lepší než je Sparta, není lepší než je Plzeň, není lepší než Petrohrad, Sevilla a prostě nejsou lepší, prostě ten tým není lepší a pokud my podáme stejný výkon jako vždycky, tak to prostě zvládneme. To je prostě celý v tomhleto. Bez oplácení, bez jakýchkoliv věcí, naopak to využijí, když někdo něco udělá jako ten Djokovic, a to ale jsou zkušený v tom, vidíte, že jak to odehráli tam ten zápas, nenechat se za žádnou cenu k něčemu vyprovokovat k oplácení. Dejte si pozor na zbytečný žlutý karty, jako jsme tam dostali v prvním poločase. Jdeme na to. Jdeme, hlavně zodpovědnost, chlapi, zodpovědně. Pojďte, pojďte, kurva, jdeme, vole. Pojďte, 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 p
jsem ji neměl, vole. Nevyhráli jsme. Zase 1-0. Nastal a to nejenom pro slavistický fotbal, ale pro český fotbal jako takový, protože naposledy se českému týmu podařilo přes předkolo do základní skupiny Ligy mistrů dostat v roce 2013. Začíná zápas o všechno, začíná zápas o Slávu, 400 milionů, Ligu mistrů. Slávia podruhé chce vstoupit mezi absolutní evropskou smetánku. Podle mého názoru i za žlutou kartu, ano. A tu si zblízka prohlédl. Ještě plavý center, který ještě že tak, byla to taky poslední akce, kterou jsme viděli. V první půli, která nabídla to, co očekával Jindřich Trpišovský. Obrovský boj o střed pole, oba dva týmy jedou na maximum. Ale jo, můžete, že to byla první nikdy dopředu. Už je jeden naši hru v klidu na balu, může zavřít. Nemám maso. Nemám maso, ale bez píčový tam, vole, nemám si vůbec jinou. Ale hoši, hoši. Ale to kvůli toho vás je. Dobře, a hned z toho byla gólovka. Jak to tam dal kluci na zadní tyč a hned byli ve smrti. Čas jde s náma! Vole, zase cpeme to někam v praporku, jo? Vždycky radši to odpal, když nevíš, tak to odpal. Prši, poslouchejte, musím se sklidnit, jo? Sklidněte se, protože jsme vyjančený, vole, vyjančený všichni, jak na hřišti, tak tady, sklidněte se a vraťte se do toho, co umíte hrát, to, co umíte, umíme hrát v fotbal, jsme lepší tým než oni, daleko, teďka oni skapali po svých 15 minut, máme lepší pohyb, sklidněte se, já vím, že to není jednoduchý, že tam všichni hrozně chceme, já vím, o co hrajeme. Prostě vím to, ale to není, vole, život a smrt, vole, v tom životě přijdou daleko těž. Buďte rádi, že na tom hřišti jste, maso. Buďte rádi, že v životě přijdou věci, které nemůžete ovlivnit. Tady to můžete ovlivnit. Tak běžte a dělejte věci, které děláte normálně. Normálně prostě v tom. Začali jste to dělat 10 minut, chodit si pro míče, odskakovat, posouvat míče a najednou jsme prostě měli šance. Klid, buďte sebevědomí, hrajte tak, jak prostě umíte, dejte balon na zem, odskakujte si, dovolte si prostě na tom hřišti, necentrujme jak zběslí, využijeme standardky, máme jich strašně moc těch standardek, domluvte se do jednoho místa, kam ten roh kopnete a tam naběhněte a zakončete to, nevymýšlejte těžké věci, řekněte si první roh, který kopnete, do jakého prostoru, naběhněte tam, zakončete to, soustřeďte se na auty, na komunikaci, prostě na tyhle ty věci, už jsme se dostali prostě do té svojí hry, oni to pak musí víc otevřít, jakmile se dostaneme na balon a taháte to nahoru, tak vás běžicky nestíhají. Sebedůvěra. Hoši, hrajeme doma, takovýhle zápas. Prostě to
víme, o co hraje, můžeme si to užít doma, buďte odvážní. Ta cesta vede jenom před odvahu. Ne proto, že to ubráníme, ne proto, že to přežijeme. My musíme dát jeden, dva góly a pak je to naše. Tak se zatím prostě hrňte za tím letím a buďte blízkou hráčů. Jo, jdeme, jo. Za 50 minut jsme zpátky. Tady, jasný. Už jdeme, jdeme to zvládnout, jdeme. Za téhle konstelace si opravdu nikdo prodloužení nepřeje. Před námi je 45 minut, které mohou pošoupnout českého šampiona do základní skupiny Ligy mistrů. Jako riskantní záležitost, která však kvapla, tak je tady Bořil. Bořil je pokutovému zemí, padá, ale dá gól! To je UEFA. Těšíš se? Uděláme ti taky takový dres? Jo?
Malý do. A se šíbaní! Po tom prvním zápase jsme to měli skvěle rozjetý, ale chyběl k tomu ještě ten druhý zápas a ten byl hrozně složitý, byl to vlastně po fyzické stránce samozřejmě složitý, ale i pro ty psychické, že jsme věděli, že jsme favoriti, že všichni lidi to od nás čekají, my jsme věděli, že jsme k tomu blízko, ale bylo to vlastně 90 minut práce, věděli jsme, že dostaneme gól, může to být těžký, ale popasovali jsme se s tím všichni, myslím, že skvěle a zasloužili, že jsme to zvládli. Já moc gólu nedávám a když ho dám, tak nevím, kam mám běžet, jak mám slavit gól. A byla to taková euforie, že jsem prostě někam běžel a pak jsem se zastavil a kluci na mě naskákali, takže velká atmosféra to byla, euforie. Všichni si ji pamatují, slavistický fanoušky, jak třeba i na Chelsea, když jsme vlastně i vypadli, tak po zápase se chelseaský fanoušci vraceli na stadion a koukali na naši děkovačku, takže to je jakoby poděkování jim a i pro ně je to velká pocta, že vlastně celý svět na ně kouká, jaký jsou fanoušci. Fanoušci neskutečně fandili, to bylo něco úžasného už od rozcvičky, já jsem vyběhl na rozcvičku, tribuna sever byla narvaná k prasknutí a já jsem z toho měl husinu po celém těle, takže něco nádherného. A kvůli těmhle momentům se ten fotbal hraje, hrát před plným stadionem a ještě když se povede takovýhle úspěch, tak je to něco úžasného. Když skončil zápas, vyšli jsme k fanouškům, běhli jsme, skočili jsme pod ně, pak úžasná děkovačka. V tamtu chvíli máte největší radost ne sami za sebe, ale z těch lidí, protože vidíte, že tam byla spousta lidí, kteří brečeli a kteří jsou v obrovské euforii a to je vlastně ten náš největší dar toho, co my můžeme dát těm lidem do těch jejich životů, vlastně do těch jejich donodních starostí a strastí a tak dál, že vlastně jim můžete dodat nějaký šťastný momenty a vidíte prostě šťastný lidi okolo sebe, takže v tu chvíli radost, to, že tam můžeme běžet a že tam nejdeme smutně a že jsme je dokázali prostě naplnit ty jejich touhy. Ale kámo. Sando, jenom jeden. Tak co? Sevo. Tak co jedno, vole. But very happy because we play again in Champions League, the bigger competition in the world, and we deserve this. So let's go. I feel happy, very happy. We do what we want. We qualify to Champions League. This is my dream. Now we must fight to go far away there. Kamo, ty už jsi, vole, do šrotu, ty vole. Teď už bude Béřík, ty vole, Béřík na plakátě, kamo. Tebe, vole, takhle škrtnou, ty vole. Kamo, 12 let, vole, to už je, vole. Kamo, vole. Sando, omlouvám se, sorry, brácho, vole. Někdo to musí, hele, někdo to musí rozhodnout, ty vole. No určitě, ty vole, já ti dám vlastňák, ty vole, to ať, vole, zkusit, ty vole. Byla by penáta normálně, je tam podkop jak svině. Tebe. Kdybys nereagoval, jak by byla penáta. Tak. Na 1000%. Tak. Já vůbec svůj kamo, já jsem čel, vole, jak. Jak tak, já to řek, vole. Když to řekl, dobře. Beža mě sundal z plakátu. Já jsem se šel výšávat, vole. Vši opatrní, ho máme nový skřínky, novou kabinu, jestli se nerozběhne. Hlavně bych chtěl pogratulovat klukovi ze Svíní Brodu, který nás dotáhl do Ligy mistrů. Honza Boží! Zbořil kluž.
A já už nevím, co mám dělat, ale je to doma. Jardo, děkuji! Já už jsem si, já už jsem si pobrečel, za chvilku Václava, no? Tak jsme vám natočili 8. díl právě. Ale o 6. losování. No. Takže bych udělal jako třeba, já nevím, ve 3, ve 4 sraz, jako aby jsme jakoby srali dohromady, otrénovali a pak se podívali na to losování, asi ne dohromady. Vozil, ty vole, dává gol v lize mistrů, to je jenom ten fotbal nemá na lupu. Teď tam dávali sestři, kámo, Liga mistrů a běží ty titulky, víš, a tam Ajax, Huntelaar, vole, tamten a Boře, vole, a tohle do toho Bořa, vole, dává gol. Ale kdyby ho nepodkop ten frajer, tak by to... Jo, on ho podkop! Ne, ono za penalta! Ne, ono zatáh. A on ušel... On už to dělal jak se Sevillou, už to, padal teď, a kombo... Teď jsem to viděl, on střílel a když střílel, tak on ho takhle jako potáh jako k sobě. Jo, takže jo. Jak ho potáh... Tak poprvý namířil. On ho namířil. Prostě, hele, to není ani Bořilův gol, protože mířil za něj někdo jiný. Tady v Edenu se nikdy Liga mistrů nehrála, hrála se vlastně jednou na Strahově v historii Sla, ale vlastně tady v tom našem stadionu ještě nikdy a viděli jsme to obrovské očekávání, že jsme prostě krůček od toho a když jsme viděli prostě ty fanoušky naše, jak tady 3 hodiny před zápasem chodili v dresech na rozcvičení plný stadion, tak v tu chvíli je vlastně obrovská úleva, že ten sen jak těch lidí, tak fanoušků, tak vedení, tak našeho vlastně bosse, který vlastně potom touží celou dobu, takže jsme to prostě naplnili a takový vlastně v tu chvíli bych řekl, že vlastně zdolání té mety, že jsme to zvládli. My jsme na to dřeli strašně dlouho a věděli jsme, o co hrajeme a jsme za to všichni rádi, že se nám to splnilo. Byl jsem jako divák, protože to je 12 let, tak to jsem byl ještě, nevím, jestli možná v žácích nebo v dorostu a tak jsem byl právě na stadionu, byl jsem se tam podívat ještě, teď si nespomínám, jestli s rodičema nebo s kamarádama, ale byl to nezapomenutelný moment. Obrovský pocit štěstí toho, že jsme to prostě dopřáli všem našim hráčům, že tam mohli zahrát, hráčům, který už mají Milan Škoda, který tady koná, byla to poslední věc, která mu chyběla, vím jak co pro to dělá, prostě hráčům, lidem, vedení, klubu, českému fotbalu, že jsme prostě přinesli výjimečnou věc a obrovskou hrdost na ty hráče, na ten tým a na ten realizační tým a na lidi tady ve Slavii, že jsme to prostě společně dokázali za ten rok a 3/4 projít touhletou cestou, která nám dneska umožnila stát na hřišti v Champions League a slyšet tu znělku. To já jsem před 6 lety byl vlastně ve 3. lize, před 7 lety v divizi, ve 4. lize jako trenér před osmi lety vlastně v 6. lize český, kde jsem začínal vlastně po těch 15-letý kariéře vlastně u mládeže, takže já jsem před 7 lety byl ve 4. a v 6. lize a teď máme se na Champions League, takže to se strašně těžko radí, to je prostě obrovský štěstí, který mě potkalo a jak už jsem říkal, kdybych měl něco vyjmenovat, tak měl jsem obrovský štěstí na lidi, kteří mě provázejí v tom realizačním týmu, že jdeme spolu celou dobu a na sportovního ředitele našeho, který jsme se potkali v minulém klubu a na současného majitele, na minulého majitele v Liberci, který vlastně je ze druhé ligy
ze druhé ligy vytáhl rovnou do klubu, který hrál Evropu a vlastně kvalifikaci. A myslím si, že je to důležité, je to rodinný zázemí, který, že musíte mít ten osobní život v pořádku, tak abyste ten profesionální mohli mít taky v pořádku, protože ta práce je nesmírně náročná, jak časově, tak psychicky a někdy i fyzicky, takže musíte mít všechny ty věci okolo sebe. Spíš to řeknu tak, že když vám chybí jeden z těchto kamenů, tak se tam v životě nemůžete dostat. Musíte, je to jako komplexní výkonu fotbalisty, musíte mít vlastně všechno pro to, abyste tuhle úroveň mohli hrát. A když nemáte jeden z těch skillů nebo jeden z těch věcí okolo sebe, tak to nedosáhnete a to samé je vlastně tady, takže spíše důležitý mít štěstí na všechny ty věci a být ve správný čas na správném místě, dělat správné rozhodnutí, protože jeden chybný krok váš anebo těch lidí okolo vás může znamenat, že na to v životě nedosáhnete. Už jsem tady. Jo? Paráda, prachu. Čau. A už je tady. A berbino. Pičo, vole, fotbal nemá logiku, jo. Pičo, to jsi prdel, jo. Samo, jsi taková svině. Osofně, ty vole. Prachu, vole, beze mě, vole, by jste byli, vole, v Evropě, ty vole. Přesně, evropský lize, vole. Takhle jsme v lize mistrů, vole. Jau, ty jdeme, tě splikuje, Je to tak, vole, fotbal nemá logiku, ty. Se otáčí asi. Nikdo mi nevěřil. Ale nechám si to tady teda na památku teda. Kolik nás je takový? Jako vy. To tam brachu. Ale já už se na to přišel, vole. Já totiž jako nevím furt... Víte, tam byla Real třeba. Já jsem si rozhodl, že chci Real z druhé skupiny a středí chci Inter. A aby jsme měli nějakou šanci postoupit, tak chci z prvního kuse Zenit. Přitom včera jsem odsoudil, že Zenit absolutně nechci, ale přitom jsem si to, víš, nechal projít hlavou. A Zenit, Real, Inter, nemá kam utíct. Tak ahoj. Ještě tady budu. Čau, kam. Ahoj. Čau. Ještě se skočíme a posledná gamer. Jo? Tak já čo... Ještě za váma zajdu na masák. Toho kámo. Ale bez trička, víš jak, jsi mi to slíbil. Dámy, hajzle. Ale, o jaká? Čo? One minute, mate. No, I was here, bro. No, I was here. Jo, jsi se mě prdel už, kurva, vole. Už chodí, každý den chodíš pozdě. Každý den chodíš pozdě, kámo. Olenka. One minute, vole. Hey, one minute late. I was you. Juventus, Dortmund. První kolo, ligy mistrů to poručí, co víš? Kam jdeš, kámo? Valen. Jdej s náma. Kdo? Valencie, vole. No a pravidla? To uvidíme až pořád. Ty klasický kuby, vole, ujebe, ty vole všechny, vole. Víš toho, vole. No tak kdo typne, aspoň dva. Typne nejvíc, tak vyhrává. Ne, tři. Když to netypne, tak dva. Ne, to propadne banku, ne? No tak to vůbec. A ve furt ty to vrátí, nebo co? Hele. Dokáž se to propadne. On je tady, jo. Je tady? A je to tak, Levo? Co? Když nikdo nic, když nebude tři, si to rozjedeme si to. No jasně, tak když musíš všechny tři, jinak to neplatí. Řekni to. Hoši! Musíš trefit všechny tři, jinak to neplatí. Slyšeli to? Jo, slyšeli to, dobrý. Musíš trefit všechny tři, jinak to propadá banku. Jo. A v banku jsme, no, ještě Škodák. Jo. Já Škodák a už by. Jo. Milan Čenský. Takže Bayern. Ale... Atletico. To lepší. Tak já si se do toho teďka říkal, že jsem zelený. Salzburg. Tam jsem taky nebyl. Galatasaray. Kolik jich říká? Kamo pět? Jo, pět. Jo. Ne. Počkej, Bayern. Ticho. Jak jste říkal, Bayern? Ne. Počkej, máš tohle to žení. Kamo, první frajer, který se pěl mančatu. Bayern. A tak ticho. Salzburg. A Galatasaray. Já! Tak
tak, ale s tímhle hostem zůstáváme přes zimu. A neboj, bude to dohrávat v únoru, skvělá ta Sarají. Mám to nastudovaný, dej mi tam ten Villarreal. Ale pak ne už, říkám, jsi pro peníze, ne už to mám v hlavě, mám to nastudovaný. Honza Maser, hele, Maser Barcelonu, Atletico Madrid. Španěli to vám hlavně. Areál. Kámo, my jsme schválili na bráli, jak tohle mohlo postoupit do Ligy mistrů, kámo, takovýhle. No, nejsme zvyklí, je to vidět, že jo, já jsem si, tímhle tím jsme zaskočili tu klužku. No. Ale jsou to takový nejmanži, ty vole. Ty jsme museli nevěděl, zaskočit takovým stylem, vole. A ještě to rozhodne Béře, ne? Ty vole. Uklouzné centru je Ragola. Kichov, Paris Saint-Germain, Zenit. Thank you very much, Pedro. Yes, no. Bylo to skvělé, finále. Větku jste oznámil Tu nezbyt pěkou, bude z 5 metrů. A on se Rokut se přiřadí z naší. Do A. Skupiny F, tedy Popok Barcelony. Zatím mi to vychází lepší. Hele, ještě Leona mi vole. Když budeme mít Barcelona, tak se vypínám telefonu. Já mám Barcelona. Tak jo, Leon a Leon. Mě praskne telefon. Rýšuje si tam skupina smrti, Standa říká, to jsou pro nás všichni. Tam budeme. Barcelona, Borussia Dortmund, Inter and Sarajevo. Do prdele. Tohle ne, ty vole. Co děláte? Sevillu jsme vyřadili a ta porazila Barcelonu. Přesně. 8 bodů. Jo. 540 minut bez balónu. Dortmund už není takový, jaký býval, Inter taky nic moc. Kolik to je, 9? Ten Lukaku přijde, takhle si tě zvedne, prohlídne si tě, ze všech stran tě otočí. Já mu budu koukat. Ale mu budu koukat. Ale přijde ten Lukaku a bude dělat. Kde jsou ty obrázky? Lukaku to není. Hele, bude dělat, Gazi. Gazi bude dělat. Uvidíme se. Co mít budou, jdeš jo? Zítra letím. Vole, tak se drž, vole. Děkuju, uvidím. Jsi docela ti to vyšlo tady, ty vole. Celkem. To se možná i rád, ty vole. Že tam uděláš hostudu, ty vole. To uvidíme. Ty vole, to znači udělali novou skřínku. Hele, ty jsi první frér. Když jsme postupili do Ligy mistrů, který jsme nevyhodili. Vy jste mě vyhodili. Se balíš, vole. Uvidíme, jaký to tam bude. Určitě ne jako tady. To ne.